Dobrý večer, dámy a pánové. Já vás vítám u odvetného zápasu MOL Cupu mezi Hradcem Králové a mojí Slávkou. Hrajeme venku a protože si vezeme porážku 0-1 z Hradce, tak musíme vyhrát. Minimálně aspoň musíme dát gol, aby se prodlužovalo na penalty. To jsme si ukázali v superpoháru, že ty umíme kopat. Dali jsme asi 1, 2, 3. A nebo musíme vyhrát. Aspoň 2-0, 3-1 a tak dále. Tak, pojďme se snažit, pojďme na to. Nic jiného nám nezbývá, pokud chceme postoupit, tak musíme zvítězit. Musíme ten Hradec porazit. Bude to těžký, protože zatím momentálně neprožíváme úplně dobrý období. Já bych řekl, že je to krize. Tyhle, ono prší ještě do toho. Takže je to krize veliká. A Hradec Králové má stejný stadion jako Mladá Boleslav, akorát máme jinýma balónkama. Tak, to je skvělý. Tak chápu, že tam hradecký stadion asi není, protože je rozestavěný v té době, co možná ještě hrajeme, i když už není, už je dokončený. A my musíme prostě vyhrát. A nám se to podaří. Nám ten déšť, nám prší štěstí, takže žádná vlastní branka, ale branky budou padat do branky soupeřů. Tak jo, je to druhý odvetný zápas, tady se musí rozhodnout za každou cenu, prostě jeden celek musí postoupit a já doufám, že to budeme my. Tak pojďme, je to stejný, jako to bylo minule. Soupeř zase nastupuje v bílých drezech a my v bílo-červených, jo. Možná se to dá si přehodit někde v tom nastavení. Už to neřešme, ale je pravda, že v tom okamžiku, kdy my hrajeme zprava doleva a je tam nějaká standardní situace, všichni jsou natočení směrem k bráně Hradce Králové, čili doleva, tak vlastně jsou všichni úplně bílí, kompletně. Tam nevíte, kdo je slávista a kdo je hradečák. Nedá se nic dělat, musíme se s tím porvat, takhle to je nastavený, rozhodčí tak je rozhodli, drezy schválili, takže jdeme na to, doufám, že ten déšť opravdu nám přinese štěstí a že se nám podaří nějakým způsobem obrátit ten nepříznivý stav a postoupit. Tak pojďme na to, pojďme na to. Ty hradečáci hrajou pořád stejně, oni si to tak přihrávají, pak najednou nahrajou, výborně. A pojďme, pojďme. My totiž na rozdíl od hradečáku nemáme čas. To byl faul! Tvrdá střela, možná, že mohla přijít dřív, ale rozhodně jsme začali aktivněji, což je dobře. Ještě by ten hráč měl dostat dodatečně aspoň žlutou kartu, když tam udělá takovýhle faul zezadu. Výborně zatím Ševčík, tak teď to vypadá, že jsme na ledění. Ty vole, Ševčíku! Zase to zadrbal do hráče. Musíme opět vybojovat míč. Máme, výborně, tak zatím je vidět, že si slávisti vzali toto utkání na úplnou zodpovědnost a ty vole, takhle ho neobejdeš. A začali dobře, aktivně. Vidíme, jak to bude pozičně. Ale Hradec si přijel evidentně nahrávat. Ten ví, že vede 1-0 a že je Žolík na jeho straně, ne na naší. No, Hradec taky zahrozil, to bylo velice nepříjemné, tam máme trošku v té záloze, tam máme trochu díry malinko a ten soupeř docela snadnou postupuje až k naší obranné lajně a tam už zase, jo, tak to je ta žlutá karta, jasně, za ten faul, ano, dodatečně, jo, tak pozor, smekám před fotbalem, před psem, smekám a chválím, chválím. Tak, pojďme,
Na škoda, že to... Tyjo, cca tam dva sázy... Ještě chyba, Ježíš má, proč to nechytil ten náš? Mu to uteklo pod nohou, to by bylo dobré. Bůžka, ne, dokonce. Ale ne, to bylo... Z mého pohledu to bylo čistý, takhle ne. No, to je, chlapi se trochu přetahujou, malinko do sebe strkaj. Tyhle, to nejde řešit takhle. On se před ním zastaví. Tak pojďme. Podeš. Výborně, já jsem si ho teď popravdě řečeno opravdu zpět se slávistou a proto jsem tam nahrával. Protože jak ty slávisti běžejí dopředu z této pozice, tak jsou prostě bílí. Nebyl žádný faul. Stejně jako ty naši, jo. A vždycky tam musí dojít trošičku k tomu, že se ten slávista musí trošku vychýlit. Ty vole. Ty vole, Olinka, jdi tam. Dobře. Centr. Nebyl centr. Ještě další. Tak pojďme. Ještě centr. Je tam Olinka. Ale nezahrá dobře. Teď nevím, jestli to bylo od... Je to roh? Mohl by to být. No, konečně taky zahráváme rohový kop, přátelé. Toto trvalo. Tak pojďme na to. Dodlí. Táhne to po levé straně. Odcentroval. Ty vole, není komu. Jo, dobře, Olinka se vrátil zpátky pěkně, ale je tam strašně moc bílejch. Vůbec žádný slávista. Máme půl hodiny za sebou a stále to máme záporným výsledku. Chceme dát gól. Ještě že si nerozuměli trošku. Pojďme dopředu. Stávej! To nepíská rozhodčí, jo? Já mi to odpískal. No hrajeme aktivně, nehrajeme špatně, hrajeme mnohem lépe, než jsme hráli u nás na Slavii. Mandouský tíž, jasně. A už to házej, to je doba. A pojď. Olinka, seš rychlík. Nevím, komu mám nahrát, všichni jsou bílí. Ty vole, to je škoda. Naštěstí se naši poctivě vracejí, ale tyhle, podívej, tohle mě taky. Co je? První poločas nám skončil. A my to tady dřeme neskutečným způsobem. Prohráváme 0-1 a nevím, jestli tohle dokážeme. Začínám trošku pochybovat, už jsme nedali hráči 3 poloviny góla. Jo? A to je docela dost a dokonce má navrch 59-41%, to je poměrně hrozně moc, ale tak ono to dělá i ty neskutečný jenom nahrávky. Pojďme do nějaký 60. minuty, ještě zkusíme hrát ve stejné sestavě, pak pokud nedáme nějaký gól nebo se něco nestane, tak... Tak vyměníme, budeme střídat, musíme s tou sestavou trošku zahýbat, to prostě jinak nejde.
Tak pojď, Ševčí, pojď, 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 pojď. Jo, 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 ty, jo, to má šance, wow, uch. To asi go, šlo to do branky, ale brankář byl pohotový, vyrazil to pěkně, ale... Tak máme další rohový kop, pojďme, pojďme na to, pojďme na to. Měla být střela hned z první, to se nepovedlo. A jdeme znova, znova tlačíme. Ty vole, se zastavil. Ne, kam to běží? Tohle to je tragédie u tohle fotbalu, ty. Musí ještě doběhnout takovou... Je dva, tři kroky to dotáhnout. Ty, škoda jsem to měl vychytat. Musíme dát aspoň góla, aby se prodlužovalo. Možná, že se budou kopat hledé penalty, jako to bylo v tom super kapu, jo, ale... Ty vole, tak už... Si dělají prdel. Ty vole. Prdele. Normálně k tomuhle nemám slov. Nikdo nebyl, nikdo tam nebyl. Dva góly nedáme. Ani kdybychom se stavili na hlavu, tě. Prostě to nejde, prostě to nejde. A pojď, pojď, pojď. Jako komu tohleto? Jo! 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 Ty vole, dobrý, dali jsme. Skvělý, snižujem. Uch. Tak pojďme se na to pět, jak to bylo, nahrávka, jo, krásně zakončený, skvělý. To prošlo nádherně v obraně a je to tam, je to tam. Tak ještě pojďme to zkusit, pojďme to zkusit, pojďme to zkusit. Já bych ještě možná vystřídal, člověče. Pojďme tam dát čerstvý síly. Pojďme, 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 pojďme. Šranc, Kuchta byl výborný. Pavčič, Stanču. Koho? Provoda. Zatím dobrý. Jedna jedna. Ale prohráváme jinak 2-1, potřebujeme dát ještě jeden gól. Ty vole, ten nám taky všechno odpíská. No, tak se na to podívejme, no jak to bylo, no jasno, jo. OK, souhlas, souhlas, souhlas. Lej jako z konve. Kde je to štěstí? Výborně. Vidíme to trochu, musíme do útoku, ale s rozumem. Co je, tohle je rozum? To je na hovno, ne rozum. A zase si tam budou kopat vzadu.
Jo, chybička se udělá, ale bohužel, jako vždycky, samozřejmě je můj hráč pomalejší ve všem, ve výskoku, v rozeběhu, ve všem. Ty vole, tohle mě štve. Já je nechám přijít blíž a je nebudu bránit. Já to zatáhnu, aby museli přijít. Ty se tam nahrávají, čas běží, všecko to utíká. A jdem, pojď Olinka, ještě máš sílu, aby si zaútočil. Kuchta. Oni jsou nahuštěný na sobě, to je úplně hrozitánský. To je zase jako komu. Ještě hraj. Máme out. Stále držíme útočné pásmo, chcem chtěl říct, ale útočnou polovinu na sou... Ty vole. Krásný balón! Ty vole, to byl kousek! To snad ne, to nás bude mrzet. Ty vole, to byl kousek. To snad není možný. Krásný uvolnění, nádherný pas. Jo, to byly centimetry. Pojďme, hoši. Já snad to musím nechat hrát, aby přišli, protože oni si nahrávali, to je do nekonečna. Ty vole, není tohle normální, je to normální, není tohle normální. A jdem, 83. minuta, tyhle, Polinka, seš rychlík. Nikde nikdo. Ten běží zpátky. Proč, když útočíme, tyhle? A zase si tam budou nahrávat 4 minuty. Já se to zblázním. Ne. Kam budeš pískat? No, samozřejmě, jak jinak, pochopitelně. Pojď, Kuchta. Ty vole, je tohle normální, on neuteče, já mám tak pomalý útočníky, 2 minuty se budou nastavovat a jsme v prčicích normálně, prohráváme, vypadáváme z molkapu, snaha byla veliká, tyhle, co zas to tam předvádí, tyhle, co to je za taneček, ještě žlutá karta, tyhle, teď to hrál, teď tam válil sudy, se na to podívej, tyhle, čau. No, a jsme venku. No jo, tak jo, no, tak stalo se. Bohužel, no, nedá se nic dělat. No. Hezký, co k tomu říct? Ještě, že máme tu Ligu mistrů. A ta přichází, ale to zas až příště. Seniori všech zemí, spojte se a pařte. Čau.